Vítám vás všichni, já jsem Dadrix a vítám vás na Artstreamu. Ahoj, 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 ahoj kamero, pojď sem. Nejkým jako chrchlání, ale potkal jste se někdy se stvořitelem, no párkrát. Jednou jsem ho potkal na zahradě. Ty jo, ale je to dobrý. To je šťastný bulbasel. Já vás sežeru. Já jsem řekl, udělej příšeru srub, jo. Tohle je podle mě správná srubová příšera. Ty jsi vytvořil normálně srubu a strašidelnou prkenou podlahu. Ty zpochybňuješ moje zkušenosti s dokumentama o mimozemšťanech. On je opancéřovaný paprikama. Nejlepší pancéřování. Ale to je děsně hustý. To je trochu zjednodušený. To je Transformer zase. Ty jo, ale jo, to se mi líbí. To je hustý. Ty jo, to se mi líbí. Všechny buráky musí být moje. Všechny. Má vlajku s Glasientem. Ten je fantastický. Ten je dobrý. Jak by tam dělal nějaký ninja postoj. Ten je taky super, koukni na něj. Ty jo, superový arty, co tam je dal? Tyjo, ten je taky dobrý. To se mi líbí. Jo, to jsou arašidový houby. Tam ta víla má ten arašid prostě a lítá se s ním. Tady Rašid je fantastický chatmon. Kde mám bagetu? George Clooney já si vzal. No tak, že má prý nějaký sandwiche z Hollywoodu. Jim Leader. Že tam je úplně nový Pokémon. Musím říct, že se mi fakt líbí, jak zkušeně drží tu bagetu jako pořádnou zbraň. A to je dobrý. Detektiv Pikachu. Líbí se mi ten jeho design. Vypadá spíš jako nějaký Muppet. Bageta v pior. Ten je dobrý. Ten je fakt dobrý. Tyjo, pěkně designovaný. Pokousal ho radioaktivní blesk. Vypadá suprově, to je dobrý Pokémon. Ten vpravo nahoře se mi líbí, jak má ten plášť. Ten je dobrý, ten vpravo nahoře, ten je to. Tyjo. To je Pikachu. Jo, tak to máme spíš takový Assassin's Creed, ale to se mi líbí. Tohle je Black Manta, západák s Aquamanem. To je hodně ten. Ale tak dobře udělaný. Ale líbilo se mi to oko. To oko vypadá hodně hustě. Ten má nějaký malý oči. To mi přišlo. A malý ruce? To jsou nosní dírky. Tohle to je prostě taková ultimátní maska. A tady ještě Tejrej. Ale ten je super. Líbí se mi, jak se opírá. Věda to jde každým krokem. Každým krokem dělá nový objev. A ty jeho uši, nebo co to má, ty antény? Fantastický design. Jo. To je samuraj. To by i Thanos mu zatleskal, jako fakt wow. To je Mew? Tohle mě zaujalo, že tam je úplně nový Pokémon, chápeš? Pikachu. Tady máme prostě vědátora Pikachu, pokéballový částice. Jo, to vypadá hustě. Tohle to je zajímavý. Tohle mi přijde docela cool. On je tak velký, aby mohl sledovat to nejmenší. Jo, ty jsi zvědavej, on se tam rozhodně bude chtít kouknout. Ten je normálně oživlej kámen, to je hezký. Ustívají skamenělý bobky svých předků. To je krásný, až na to, že mu tam teče nudle z nosu. Dračí svět i s dračím Pokéball. Dračí Pokéball, to je náhodou geniální. Ne, já jsem viděl jenom ty svaly a říkal jsem, dobře, a pak najednou ta tlava. Fakt se tváří jako drak, vím, co si myslel. Jo, tohle je Dwayne the Dragon, jeho osamělá hora. Tohle je takový roztomilý, prostě takový klasa, skalní dragon. Tenhle je trochu promakanější, ale to pozadí je hezčí. Prostě jako pejsek. Prostě jo, on zívá. Spelagon Fantasy, úžasný nový člen. Sekirok. Perfektní. Tak tenhle design je dobrý. Tak tohle je reálně nový Pokémon. Tak to je děsivý. Tohle je drsný, tohle je hodně brutální. Tohle je brutální, to se mi líbí. Wow, tyjo, to má atmošku. Něco mi tam trochu nějak nezapadá. To je mocný Arceus. Já jsem mocný Arceus. Tohle je super, takový jako z toho hinduismu, jak to vzalo. Zadával jsem ještě tohle. To jsem nezadával Pokémona. To je bůh všeho. Jo, přesně. Tady můj asi top favorite. To je jednorožec Pegas, mořská pana, ale kůň. Jasně, kost. Svým kánavým okem se na něj podíval a řekl, koukej se polepšit. Shrimp punch.
Power! Já bych řekl, že tady Shrimp Panchovo schopnost bude železná pěst, jo. To je hodně v mém stylu. Jo. Jsem uvažoval, že bych to udělal. To je obří kreveta! Krevetový kapitán. Tady nějaký 3 ninja krevety. Jak má i ten kung fu postavil, všichni jsou na té lodi. Ale to vypadá fakt hustě, vidíš to pozadí, jaký tam je. To je hezký. Tady jsme u toho mýho hyper super mega artu. Jo, jdeme zachránit oceán. Chápeš, docela hustý design. Vážně už slintám, jenom vidím ty matičky a šrouby. Normálně jako kdyby to designoval sám Aquaman. Jo, ale vždycky tam prostě hodí tu korvetu do toho a krevetu. Tohle mi přijdou zase jako nějaký super mecha, megazordi. To je normálně jak nějaký symbol, něco jako jsou rakeťáci, tak nějak... Jasně, kreveťáci. Kreveťáci, takový hodně easy. Co tam dělá to kuře? Nevím, kde se tam vzalo Iron kuře. Jako kartonovou krabici a vypadá to fantasticky. Přesně něco takového jsem si představoval. Vypadá to jako nějaký super hrdina, jak má tu masku. Jo, ale ta krabice je zabalená jako v hezkým papíře. Je krásnej, ale fakt. To se mi líbí. Jo, líbí se mi, jak má ten kruh mezi těma rohama. Tohle je ultra strážce svatý krabice. Dobře, to jako v jeskyních malbách najdeš prostě super hrdinu, který se prostě bojí myši. Jako to album je trochu strohý, ale nepřijde mi špatný. Co se tady děje? Počkej, co? Teď mu řekne, jsi adoptovaný nebo co jako? Ten týpek je úplně v pohodě, jsem s ním úplně v pohodě, ale ta barva vlasů, kámo Martinez, jako, a mějte se zase v neděli. Uvidíme se v 8 večer. Jo. Ahoj, papája. Zase v neděli,